Vážení přátelé, dnes pojedeme bomby a umístíme je přímo k tyči. Tedy tak, jak to kdysi dělával Cory. Že jo, Jakube? Richard, já se nesměju a už mě trochu sereš teda. No sakra. Já dělám si srandu, docela dobrý form na začátek. Díky. Já jsem Richard Tesař a společně s Kubou Korejsem budeme vašimi průvodci druhým dílem hokejového podcastu Bomby k tyči. Kubo, co je u tebe novýho? Richard, zdar. Víš, že neskloněš. Hele, asi to vím, no, ale nevím, co ti k tomu mám říct. Hele, já celý týden přemýšlím, že bych vzal Anču přítelkyni někam do tepla na pár dní, protože ona maká jak šroub u nás z kavárně a celý to stojí na ní a potřebovala by si taky trochu odpočinout, no. Hlídnul jsem Malagu, ale nevím, jestli s tím koronavirem je vhodný teďka někam lítat. Počkej, to není vtipný. Jako protože já se fakt jako kloním trochu k tomu, že spíš zůstaneme doma, jo. Protože se mi to nějak nechce pokoušet, ale já se ani jako nebojím toho viru, protože ten průjem, co jsem měl 4 roky zpátky, už podle mě nemůže nic trumfnout. Máš nakoupí, no, máš plný regály doma. Ale spíš jako nějaký davový hysterie, jo, protože když vidím, jak všichni právě kupují ty roušky, přitom všude píšou, že jsou ty roušky stejně k ničemu. A včera na Twitteru jsem viděl fotky supermarketů s prázdnýma regálama, tak mám trochu strach, co to všechno ještě přinese. No. Hele, prázdní regály, prázdní stadiony, to mi tak jako evokuje buď to Benátky nad Jizerou, nebo Kladno bez Jágra. To teda nevím, odkud jsi vzal tady tu asociaci, ale brát ti nebudu, Richarde. Tak mě to napadlo. No nic, ještě jednou, hezký hokejový den. Mimochodem, všechny dny by měly být hokejový, ne? Nejenom čtvrtky, kdy vychází náš podcast samo sebou, nebo pátky a neděle, co je regulární kolo, případně úterky, nebo sobotní dohrávky, ale někdy se hraje i ve středu. Tak to jsou všechny dny hokejový, ne, Richard? No, skoro tak vyznívá, no. No asi jo, já jsem spíš narážel na to, že se u nás pořád říká, že lidi jsou naučený chodit jenom ve vybraný dny, konkrétně pátky a neděle, kdy to bereme jako standardní kola, a jindy, že se nechodí. Vím, že nedávno si hráči stěžovali, že se celý týden nehraje, hráči stojí, pak 2 zápasy ve 3 dnech a pak zase nic. Jaký na to byl tvůj pohled? Ale já si asi... Jako myslím si, že ta sezona je moc roztahaná. Je mi jasný, že Extraliga se musí ohlížet na nějaký termínový kalendář z IHF, a pokud by to jenom trochu šlo, tak já bych ji určitě zkrátil a zintenzivnil. Začínal bych klidně až v říjnu, protože stejně dneska v září ještě hezky a lidi chtějí spíš být venku a užívat si ty poslední záchvěvy léta. Co se týče pravidelnosti zápasů, tak je pravda, že to, jak 4 dny se nehraje zápas, pak rychle 2 zápasy v pátek a v neděli a další zase až v pátek, tak pro mě to asi nebylo tenkrát úplně ideální. No. O dost lepší bylo, když se třeba hrály úterky, ty 3 zápasy v týdnu byly naprosto ideální. Aspoň se nemuselo tolik trénovat. No. Ale jakoby, co já jsem absolutně nesnášel, tak byly reprezentační přestávky. Člověk se vždycky konečně dostal do nějakého zápasového tempa a pak přišla 10denní přestávka. 2 nebo 3 dny volna se jsme dostali, pak 4 dny se trénovali úplný bomby, hlavně v Plzni teda, to jsem myslel, že se zblázním, to bylo neúnosný. V Brně to nebylo tak strašné, no to bylo celá na pohodu. A pak 3 dny nějaký normální tréninky a šlo se na zápasy, jo. A já jsem byl kolikrát normálně víc unavený, než kdyby se hrály zápasy pořád. A co back-to-back zápasy? Ty jsou takový o zvyku, no. Já jsem jich jako v základní části moc nezažil, protože se jich moc nehrálo a ono ani dneska jich tolik není, jo. Jsou v podstatě jenom v sobotu, když my na Outučku děláme sobotní přenos, tak to víceméně vyfasují 2 mužstva jednou za týden. Jako mě ty 2 zápasy po sobě ve 2 dnech nevadily. No. Co mi přijde trochu postavený na hlavu je, že v základní části se těch back-to-back hraje úplně minimum a najednou přijde playoff a tam jich je hodně. Jo, já bych to spíš otočil, já bych ty back-to-back zápasy dal během základní části a v playoff bych se to snažil malinko roztáhnout, protože to je přece jenom nejatraktivnější část sezony a chceme, aby ty hráče byly trochu odpočatý a my naopak jim ještě naložíme větší nálož než během základní části. No. Ale a jak se koukáš třeba na tu situaci, že hodně lidí chce striktně dodržovat hrací dny, pátek, neděle, případně úterky jako vložený kola? Mně to přijde trochu přežitek a ono, i když si vyjmenoval dneska ty dny, kdy se může hrát zápas, tak se v podstatě hraje
kterýkoliv den, ale je pravda, že se pořád snaží to rozhlasování držet těch striktních hracích dnů. No já si hlavně pamatuju loni na útučku, kamkoliv jsme přijeli, tak nás kvůli tomu normálně linčovali. A nejlepší byl nějaký vocas v Litvínově. Ten šel kolem, tak 10 metrů od nás, během první přestávky, zrovna když jsme s Honzou Homolkou dělali studio, a řval na nás do toho přenosu O2 kurvíte hokej. No tak samozřejmě nereaguješ, že jo, během toho studia. A druhou přestávku šel kolem znova, tak jsem za ním šel a říkám mu, jako proč kurvíme ten hokej. On samozřejmě, jakmile byl konfrontovaný z očí do očí, tak byl najednou poloviční. A on říká, no vždyť to není normální chodit na hokej v sobotu. A já mu říkám, jako víte, že všude ve světě je běžný, že se chodí na hokej jakýkoliv den. A on, no a někde je normální, že se šuká s dětma. A taky to sem netaháme. Ale já se přiznám, že normálně tady mi došly slova, protože ten argument byl naprosto neprůstřelný. To už bych taky nevymyslel nic, čím by se tohle dalo trumfnout teda. Možná lepší netrumfovat vůbec. No, to nemělo vůbec smysl něco vymýšlet. Odešel si. Ukončil jsem to, no, to nemělo smysl mu něco vysvětlovat, jo. Hele, Richarde, vidíš, už skloňuju, už to je dobrý. Jo, jo, to je fajn. Já nevím, jak jsme mohli minule zapomenout na ty křestní jména. Co máš na mysli? Ty víš moc dobře, co mám na mysli a podle mě by si to měl pustit teď hned. Dobře, asi o to neochudíme naše posluchače. Jenom vysvětlím, zhruba 3 týdny zpátky přímý přenos na O2 TV Sport západočeský derby, který jsem komentoval, a po první třetině předávám slovo do studia, kde jsi byl ty, Kubo, s Honzou Homolkou jako moderátorem. No a trošku se mi to prostě popletlo. No. A po první 20 minutovce tedy vede Plzeň 2-0. My už předáváme slovo do studia Honzovi Homolkovi a Honzovi Korejsovi. Stane se, no. I mistr Tesař se někdy utne. Honza je můj strejda, ty krabe. A víš, co je nejhorší? Že se mi to nestalo poprvé. Tady mám ještě jednu ukázku z Open Airu v Drážďanech. Máme po rozbruslení a já stojím přímo na ledové ploše stadionu Rudolfa Harbika a vedle mě spartianský Lukáš Pech a litvínovský Richard Jarůšek. Tohle je podle mě ještě horší, ne? Počkej, ty si to hezky zjednodušuješ teda. No tak v té Plzni s Honzou Korejsem nechápu, na co jsem myslel, ale Lukáš Jarůšek se mi stal, protože jsem měl opožděný odposlech, tam to prostě nevyšlo, byl to přímý přenos, musíš mít naslouchátko v uchu a když ti to pustí se spožděním, tak v podstatě se tříštím já se sebou a prakticky nevím, co jsem řekl 2 slova zpátky. No a ten Lukáš mi tam zrovna naskočil ve chvíli, kdy jsem domlouval jméno Lukáše Pecha. A to bylo dost vtipný teda. No. Ale počkej, tvýho Martina Straku jsem si střihnul taky. Třetí obrana Bohumil Jank, Roman Vráblík, před nimi Jakub Pour, Petr Kolítek a navrátilec Petr Straka. Obrovská pozitivní injekce do sestavy Plzně. Martin Straka poprvé v sestavě od 17. ledna. Možná se Martin Straka. Hele, já vůbec taky nevím, jak se mi to tam dostalo, no. Prostě to bylo asi tím, že to jméno Straka, a zvlášť v Plzni, je primárně spojený s Martinem Strakou, no. Já jsem tomu Petrovi pak ani nenapsal, abych se mu omluvil, no, ale on už na to podle něj musí být zvyklý. On to možná ani neposlouchal, ne? No, to možná. Otázka, jestli se to pouští zpětně. Každopádně docela vtipný je, že on má bráchu Martina, no. Takže asi je jasný, kde se rodiče inspirovali. Já teď přiladím na trošku vážnější notu. Nevím, jestli jsme s Kubou doteď žili pod kamenem, ale ne, teď už vážně. Oběma nám uniklo, že v květnu loňského roku se při inline hokeji zranil bývalý výborný extraligový hokejista, účastník olympijských her v roce 1994, Jan Alinč. Následkem nárazu hlavou do mantinelu ochrnul. Kubo, ty si ho přece jen asi budeš pamatovat víc než já. Napadá mi jediný slovní spojení a to je rozdílový hráč. Pamatuju si ho hlavně z doby, kdy jsem v letech 2001-2 hrál svoji první sezonu a vyloženě jsem se bál proti němu chodit na led, protože on se absolutně nedal bránit. Byl neuvěřitelně kreativní, pokaždý, když byl na ledě, tak to smrdělo gólem. Potkal jsem ho pak ještě jednou na letním soustředění Jager týmu a musím říct, že jsem příjemnějšího a skromnějšího člověka snad nepotkal. Je to samozřejmě strašná zpráva, Honzo, myslíme na tebe a přejeme co nejrychlejší rekonvalescenci.
Pro ty, kdo by chtěli rodině Honzy a Linče pomoci, byl zřízen transparentní účet v Komerční bance. Přispívat můžete na účet 123-1358-27-02-37/0100. I 100 koruna pomůže. My jsme samozřejmě taky přispěli, protože i když zápasy jsou někdy vyhrocen, tak na konci dne jsme jedna velká rodina a rodina musí držet pohromadě. No Kubo, já myslím, že je pomalu čas to přehodit na Míru Formana, našeho dnešního hosta. Já jsem strašně rád, že právě Míra si s náma sednul, protože jsme už několik let dobrý kamarádi, i společně investujeme peníze. No taky jsi tam na konci přihřál polívčičku. Ale to jsem fakt nechtěl, jo. Spíš jsem chtěl, aby mluvil o tom, co dělá, aby se třeba ostatní inspirovali. No moc ti nevěřím. Ty ve Richarde, ty do mě dneska jdeš. No vedle toho, že se známe, tak mně přijde, že Míra přesně stělesňuje spartianství. Hraje tvrdě, nebojí se zahodit rukavice, umí bránit a dokáže být i produktivní. A k tomu je to jeden z mála odchovanců, který dneska Sparta ve svém kádru má. A já si toho vážím z toho pohledu, že na začátku roku při Open Air v Drážďanech mi řekl, že nerad dělá rozhovory, což je taky věc, o který se s náma pobavil. Tak to nebudeme prodlužovat. Tady je Míra Forman. Dalším hostem podcastu Bomby k tyči je pan Sparta současnosti. Přináší Spartě od všeho něco. Takhle komplexních hráčů dneska v lize už moc nehraje. Dokáže být produktivní do ofenzivy, k tomu hrát tvrdě fyzicky a už vůbec se ho nemusí trenéři bát poslat na oslabení. Jeho důležitost pro Spartu ukazuje i to, že na natočení dnešního dílu máme sotva půl hodiny. Protože pan Sparta chvátá na natáčení reklamního spotu pro playoff, jehož je hlavní tváří. Míra Forman. Míro, vítej v podcastu Bomby k tyči. Ahoj, díky za uvítání. Tak jak se ti tady líbí s náma? Popravdě nejdřív jsem se moc netěšil, ale po tom tvým monologu na začátku, tak mě to začíná bavit. A proč se smejky směje? Abych ho vyhodil pryč, jako. To se tady moc nelíbí. Počkej, co mám připravený na tebe, to se bude ještě. Teď jsi měl korižíst tu svoji hlášku, jestli to bylo dobrý teda. Ne. Jsi spokojený s tím, co si Richard připravil? Mně se to hodně líbilo. No. Jo, jo, bylo to dobře připravený, hezky přednesený a tak. Pravdivý hlavně. Hele, to já jsem právě na to měl ještě navázat v tom smyslu a to se mi líbilo, že jsi to řekne na začátku, že se sem netěšil, protože ty jsi mi v Drážďanech před vaším tréninkem řekl, že nesnášíš rozhovory. Je to tak? No tak teď jsem se dostal trošku do té fáze, protože jako mladší nebo mladý úplně jsem to vyhledával, protože to bylo nový, tak jsem vždycky chtěl být všude nějaký reklamy nebo rozhovory, tak mě to strašně bavilo a teďka už jsem toho trošku přejedenej, ale když jsem se dozvěděl, že to bude s váma kluci, tak jsem se těšil. To jo. A teď už nejseš mladý teda, jo? Nebo co? No, už jsem trošku, jsem v nejlepším věku, takhle bych to řekl. A tak o to víc si vážíme toho, že jsi přišel a udělal si na nás čas. Já když si dneska projdu soupisku Sparty a Richard to trochu naťuknul na tom začátku, tak ty jsi v podstatě jediný jako opravdu kovaný Spartan, když jsi mu ty opravdu jako etablovaný extraligový hráče. Navíc zhruba před měsícem si podepsal novou dvouletou smlouvu. Já vím, že o tebe byl zájem v řadě mustev z české extraligy, ale to by se asi nikam moc nechtělo jít jenom. Tak jsem tady doma, mám tady všechno, mám tady rodinu. Jsem tady od malička, takže jasně, že jsem nikam nechtělo. Navíc ta nabídka, co přišla, tak byla férová a ta dohoda byla hodně rychlá. Zmáčknu si, je to nějaká zhrnout. Tak samozřejmě, no, stačilo zvýšit hlas a už tam ty částky lítaly nahoru. Míro, ty jsi v podstatě, když vezmeme tvoji situaci zhruba v 18 letech, kdy tví vrstevníci už začínali pomalu nakoukávat do Ačka Sparty, tak ty si v tu chvíli de facto neměl ani nějaký pevný místo v juniorce, místo toho si hrál v Příbrami. Nebylo tohle u tebe trošku období, kdy jsi říkal, jak to bude s tebou dál? No tak já už jsem v juniorce vlastně až na ten první rok, jsem se vlastně dostal, jezdil jsem do Příbramy na pár zápasů, ale tam ještě ten hokej bavil mě všechno, pak postupem času se to trošku vytrácelo a vlastně jsem jenom přemýšlel, jak to oznámit doma, protože samozřejmě rodina tím žila, tím hokejem pořád, i když mi to tolik nešlo. Takže já jenom, vlastně mě to drželo u toho hokeje to, že jsem se vlastně
bál nebo nevěděl jsem, jak jim říct, že už jako, že mě to nenaplňuje, že mě to jako nebaví. Což je, myslím, pro každého sportovce nejhorší, když ho to nebaví. Dokonce teďka, jak jsi řekl, právě v těch 18, tak jsem si vzpomněl na takovou historku, která vždycky, když mě potkají kluci z juniorky, tak mi to připomínají, kdy náš trenér, u kterého jsme zároveň fasovali věci, tak já jsem za ním přišel a říkám mu, že bych chtěl už sundat bříšku a vzít si plexi, že už je 18, takže už na to jsem se aspoň těšil na tohle a on mi říká, no ty si spíš zvykej, že příští rok budeš stávat brzo ráno do práce, takže až takovouhle. Počkej, jmenuji, kdo to byl? Pavel Geffert, čau. Geffa. A on dělá na svazu teď, nebo ne? Teď dělá na svazu, je to super chlap, jako já ho mám rád, takže ho nechci tady, nechtěl jsem ho jmenovat, mám ho fakt rád Geffu, ale úplně hokejově mě tolik nebral a kdyby pak nepřišel další rok trenér Arnoš, tak bych ten hokej asi nehrál. No, to je docela férový od tebe. Díky čemu tam přišel ten zlom vlastně? Co byl ten zlomový moment? No tak právě tady to, že jsem se dozvěděl, že vlastně můžu být ještě na výjimku v juniorce. Ani už jsem nějak o tom nestál, šel jsem studovat. A přihlásil jsem se na zemědělku, na teda ekonomickou jo, fakultu, aby to nebylo. A dostal jsem se tam, takže jsem říkal, že budu studovat a ten rok ještě u hokeje zůstanu a to lákadlo bylo, že tam byl trenér Arnoš, kterýho jsem znal z Kralupu, kde jsem začínal. A když jsem si s ním poprvé promluvil, tak on mi jako vrátil takovou tu sebedůvěru a začal jsem si věřit. A nakonec, jak se dopadlo, no teď tady sedíme a mluvíte o mně jako, jak to bylo, pan Sparta. No. Takže je docela sranda. To je hezký, ne? No a když bychom se měli začít bavit o tvých začátcích v Ačku a v Extralize, tak tam byly možná asi takový ty dva momenty, nebo my to takhle možná vidíme, že na jednu stranu to byla ta mizerná sezóna Sparty, kdy se jí asi úplně nedařilo. A na druhou stranu ty jsi vyletěl v juniorce, kdy jsi měl úspěšný ročník. Byly to tyhle dvě symboliky, které se spojily dohromady, že jsi začal za Ačko naskakovat? Určitě, ano, určitě. A když se tomu Ačku daří, tak ty kluci to mají dost těžší a se tam probojovat. A to byla asi nejhorší sezóna Sparty za posledních desítky let, jako snad jo, hrál se. Já jsem měl v poznámkách napsáno tragická sezóna, ale nechtěl jsem to úplně jako přečíst. Byla špatná. A kdo tam hrál v té době? Co ty jde? Jenom já. Takže Kory, děkuji ti, vlastně ty jsi mě nastartoval. Nemaj se. Ne, my jsme se tam minuli podle mě tak jako minuli o týden. Minuli jsme se. Já jsem odešel na konci přestupního termínu do Brna, což nakonec bylo asi jako to nejlepší, co se mi mohlo stát teda. Ale... Tak jo. Tak jako to se to povedlo tam. Tady jsem se nevyhrával ze čtvrtý pětky a v tom Brně to bylo docela fajn. No. Já si pamatuju, to sezona byla úplně strašná, protože my jsme pořád byli jako tak nějak na dostřel. Pořád jako, že jsme si říkali, hele, teďka jako dva zápasy, tři zápasy a vyhrajeme a dotáhneme to a prostě my jsme nemohli vyhrát pomalu ani jeden. Jo. No a nakonec tam to bylo ještě ta sezona. Pamatuj si to, oni tenkrát brali body jako Plzni. Boleslavy já, za nějaký neoprávněný starty, já. Že tam, kdyby to nevzali ty body, tak tam byl jako fakt jako hrozil nějaký sestup, nebo aspoň baráž, já nevím, jo, já vím, že Plzni, ale ta se z toho dostala docela. No, dobře. Ty postupy do předkola, pak vypadly podle mě. A pak nevím, komu ještě. A Bolce, tam od Divíšek podle mě hrál špatně nějak. No, no. Ale já si tě jako na začátku pamatuju, když jsi začal hrát vlastně Extraligu, jsme hráli proti sobě, já už jsem byl v Brně teda. Ty jsi hrál strašně fyzicky. A jako byl si známý tím, že jsi hodně nepříjemný, ale prostě nakonec si to v nějaký třetí, čtvrtý sezóně dokázal překlopit do toho, že jsi i začal být produktivní. Jako je to něco, jako snažil jsi se o to nějak cíleně, nebo to spíš přišlo samo od sebe jako se zkušenostma, že už si pár sezón měl odehráno? Tak mě tam brali vlastně místo tebe, jako takového toho hajzlika, až to řekl, toho nepříjemného hráče. A já nevím, já vždycky jsem chtěl hrát hokej, mě jako tady ta hra bylo, mě to tenkrát řekl, že takováhle pozice, mě to řekl David Volek, který mě měl v juniorce, že tohle může být, že takhle se může dostat do Ačka, já jsem se s tím nějak jako žil, vždycky jsem hrál tvrdě, vždycky jsem byl takový silovější, takže díky tady tomu si myslím, že jsem se do Ačka prosadil, ale zároveň měl jsem okolo sebe skvělý hráče, takže od těch jsem okoukával, chtěl jsem se pořád zlepšovat, chtěl jsem hrát hokej. Takže i když prostě si jsem dostal čuchnout ve druhé lajně třeba, hrál jsem dobře, pak mě dali do čtvrtý, tak já pořád jsem chtěl dávat góly a chtěl jsem
hezký akce a vždycky se mi líbily ty komplexní hokejisti, no, takže vždycky jsem chtěl být takovýhle hráč. Jako. Mně přijde skvělý, že jsi se dokázal prostě vymanit z té škatulky. No. Já když se tak občas ohlídnu zpátky, tak si vzpomenu na jeden zápas, který jsme oba dva hráli docela takový památný. A je to 7. zápas semifinále v sezóně 13-14. Já to samozřejmě neříkám, protože Kometa vyhrála. Na ten už jsem zapomněl. To byl podle mě asi jako nejbláznivější zápas, který jsem byl součástí. Za stavu 3-3 se série přesunula jsem na Spartu. Ještě tenkrát se hrál v Holešovicích dole. A začalo to, my tam vlítli totálně nabuzený. První minuta Honza Káňa námas mezi kruhy pecháček 1-0. Za minutu Honza Buchtová 2-0. A jenom seděl na té střídajce a říkám si, to snad není možný. Celá sezona dobrá a teďka dostaneme 10, poslední zápas sezony. Protože byste nám podle mě dali 10 nebo 8 těsně před playoff. Jo. No my jsme nám dávali docela často, no, ale Laty. V tom playoff bohužel. No. jak vzpomínáš třeba na ten zápas z tvýho pohledu? Jako? No, přesně jak jsi řekl, no, já si pamatuju, my jsme tam šli druhý střídání, dal Buchta gól hned, tak to jsme tam po sobě skákali a pak se to otočilo a já musím říct, že pro tebe asi teda nejlepší jako utkání. Pro mě úplně je to nejhorší, no, bohužel, takže ani na to vzpomínat moc nechci, popravdě, no, moc se mi na to nespomíná dobře. Tam bylo vtipný, my jsme dali na 2-1 a moje lajna šla celá na let a přeskočili jsme mantina, tak já jsem hrál s Vldou Burianem a s Tomášem Vondráčkem. A udělali jsme takový ty 3 kroky od střídačky a Kýho z trenéra nazvala, pojďte zpátky. Tak mi ty obloučky zpátky a říká, hlavně nedostaňte go. Za 30 sekund rolínek sám na kasu, vykejř, 3-1, tak to se otočil a šli jsme si sednout. No. Já jsem tam vůbec nesnášel tady ty pokyny trenérů, takový ty jako typu, když jdeš na let a vyhraj buly. Ne, ty vole, jdu jí prohrát asi ty buly. To je pravda, že když tady ten pokyn většinou dostanu, tak tu buly nevyhraju. No. Sice ty buly moc nehraju, ale aspoň v tom oslabení a máš pravdu, že to taky nemáme. A to je jako podobný pokyn, ubraň to oslabení, jo? Než to ubránit. Je to, no jasný. Nejdeš vyfasovat, jasný. Jo? Jo, spíš se to asi povede, když se to neřeší, ne? Když vám nechají volnou ruku. Přesně tak, to je. Hele, Formička, vy máte teďka zhruba 14 dní novýho trenéra. Možná malinko zemětřesení, asi ne úplně nečekaný, tak nějak, když se veme ten vývoj těch posledních 2 sezon, dokážeš jako ukázat na jednu třeba věc, kterou Miloš Hořava změnil, nebo vlastně jak to teďka funguje, jak jsme se o tom bavili s Richardem, že vlastně my ani nevíme, jako, tak je Miloš hlavní, nebo je Pepa Jandač, nebo jsou rovnocený, nebo jak to tam probíhá. Se na to napiju, trenéry řeší, to je vždycky něco. Hele, no, jsou určitě rovnocený. Hořák má na starosti beky, Pepa útočníky. To jsou to, za mě jsou to top trenéři prostě. Tak je probíhající sezóna, tady tu odpověď chápeme. já se nebudu smát, já se nesmíju. A máš podepsáno, ne? Máš podepsáno, mám podepsáno, ale chtěl bych se udržet v těch přesilovkových lineách, tak nevíš, takže výborný trenéři samozřejmě. Ne, co se změnilo? Samozřejmě každý hráč má něco, teda každý trenér má trošku jinou... jenom tu představu o tom, my se snažíme hrát hodně v obraném pásmu krátké nahrávky, dávat si to dohole, výjíždět na tom puku, když to v minulosti jsme spíš se snažili ty puky co nejjednodušeji zůstávat z pásma, takže tohle je taková hlavní změna v té třeba obraně. No. Hele, a na závěr úplně malinko to odlehčíme, vím, že tobě s tvojí přítelkyní Andreou se před rokem narodila... Rok a půl? Mm-hmm. To utíká. A narodila malá dcerka. A dokážeš nějak popsat, jak to její narození změnilo tvůj pohled na hokej? Vlastně jak teďka vnímáš ty vítězství, ty porážky? Já jsem tu otázku čekal teda, opravdu. Fakt? Se na to ptá docela dost často každý druhý. Tak dík. To střihnem, Richarda. Ty to umíš zase podat originálně. Ale pravda, že takhle to nikdo nepodá. Fakt, já vím, že každý říká, že to člověka změní a opravdu to tak je, můžu to potvrdit, kolikrát ty sám víš, že když se nedaří nebo dlouho nedáš góla nebo prohrává. To znám. prohrává se tady, tak jdeš domů zbytej a
a seš prostě pořád nad tím přemýšlíš, tady přijdu domů, jo, a vylezu z výtahu, ještě hlava dole, když se nedaří, a odevřu dveře, malá za mnou běží, směje se, hned mě vezme za ruku a jdeme si hrát, takže pak už si na to vůbec jako hned si vyčistím hlavu a můžu ti to jenom doporučit. Děkuju, no, máme jako štěňátko a je to práce jaký dostat. Hele, a jaký to je zvládnout ty otcovské povinnosti v kombinaci s profesionálním sportem, protože já samozřejmě tu zkušenost tam nemám, ale dokážu si představit, že to musí být někdy hodně náročný. Je to náročný, protože malá je ještě hodně, hodně živá, hodně takový jsem byl prej já, takže je po mně hodně energická, pořád by něco vymýšlela, takže náročný to je, ale na druhou stranu je to zábava, fakt si vyčistíš hlavu. A další věc je, že mám skvělou přítelkyni. A to jsme čekali. Skvělou přítelkyni, která mi pomůže. Nebo hlavně ona to celý řídí, stará se o malou, takže já ten servis mám výborný doma. Tak zdravíme Andreu. Jo. Na tuhle odpověď jsme nahrávali, takže povedlo se to. Mě u toho napadla ještě jedna taková souvislost, když jsem se bavil s Tomášem Plekancem taky o tom, jak teď on jako rozjíždí ty svoje děti. Už teď vlastně má hat-trick, ne? Takový, by se dalo říct. Má. On rozjíždí děti, Richard. Co to znamená? Rozjíždí to s dětma. No teď nedávno, že jo, někdy začátkem prosince se mu narodilo třetí dítě. Ne, tak jsem se ptal, jestli to teď takhle má, že se snaží ze stadionu vypadnout co nejrychlejc. Takový aspoň téma jsem tam hledal. On říkal, že se snažil vždycky jako ze stadionu vypadnout co nejdřív. Tak já teda ne, protože já často posilovná takhle víš, chodím běhat, takže já právě se tam hodně často držím. Míra právě začal chodit do posilovny teďka, začal hodně běhat. Hele, a úplně poslední věc. Já samozřejmě vím, že myslíš trochu už i na hokej, na život po kariéře. Můžeš tady posluchačům nasnít vlastně to, co snažíš dělat. Já vím, že hodně investuješ do nemovitostí. Tak mám výborného finančního poradce. To nebyl účel. Jak si vydělat musí skrytá. Ne, samozřejmě. Zase nehraju NHL, nevydělám si tolik, abych se mohl zabezpečit na celý život, takže přemýšlím dopředu a ty nemovitosti si myslím, že je super věc, takže snažím se do toho investovat peníze. Miro, díky moc. Taky díky. Bylo to tak strašný, jak si čekal. Hele, bylo to dobrý. Jo? Já jsem byl dobrý, vy taky docela. Začnu tě bavit rozhovory teďka. No, o něco víc určitě. Ale děkujeme, že jsi si udělal čas, víme, že ho v sezóně moc není a držíme hlavně palce do zbytku sezóny. Díky moc. Díky. Díky, ať se daří. No, obrovská škoda, že jsme na rozhovor měli tak málo času, protože z Míry bychom postupně určitě ještě vydolovali další zajímavý příběhy a Kory, já musím říct, že teď se na Míru koukám úplně jiným pohledem, úplně jinou perspektivou. Já jsem v něm objevil takovýho milýho kluka, usměvavýho, skoro celý podcast se smál a teď už jenom slyším ten jeho smích, který nemůžu dostat z hlavy. Jako nezaujatý člověk, když jsem ho dřív někde viděl na fotkách, mně připadal hrozně přísnej ten jeho pohled, že nebude mít smysl pro humor, že je možná i trošku starší. Teď ho vidím jako mladšího, usměvavého kluka do pohody. Jo, bylo to fajn, já jsem taky měl pocit, že se s náma uvolnil. Co bylo skvělé, je to, že s náma v místnosti při natáčení seděl Jirka Smejkal, se kterým jsme šli natáčet hned potom. Jsou s formičkou dobrý kamarádi a pořád se něčemu smáli, takže to té atmosféře taky samozřejmě pomohlo. Hlavně, když jsme se ptali na nový trenéry, to je vždycky ožehavý téma. Ty trenéři jsou něco, u čeho bych se chtěl chvilku zastavit. Ty jsi, Kubo, ve Spartě hrál, zažil si tam za 2,5 roku 4 trenéry. Jaká je atmosféra v mužstvu, když trenér dostane padáka? Ono se to všechno tak nějak mísí dohromady. Na jednu stranu je to částečně úleva, že tou chybou v Matrixu si nebyl vyhodnocený ty. Na druhou stranu je to zase napětí, protože nikdo neví, co od nového trenéra očekávat. Každý začíná tak trochu od nuly. Což ale vlastně taky začíná i ten trenér, jo? Protože on má jenom jednu šanci udělat dobrý první dojem a získat si hráče na svou stranu. Já si třeba pamatuju, když na Spartu přišel Pavel Hinek, který teda nepřišel uprostřed sezóny, ale přišel po jakoby neúspěšné sezóně a byl tam od léta.
A ten v první den letní přípravy ztratil půlku mužstva. On zakázal všem starým hráčům individuální přípravy. Jo, tady se bavíme o Petrovi Tonovi, a Michalu Brošovi, kteří byli zvyklí trénovat sami a najednou prostě museli docházet na ten zimák a dělat něco, co jim úplně nevyhovovalo. A, takže on si v podstatě tady ty hráče, důležitý hráče, nasral hned 1. května. Jo. No a pak zavedl pravidlo, že 45 minut před tréninkem se nebude nikdo koukat v šatně na televizi ani si číst noviny. Drsný. No a ono to samozřejmě takhle nezní jako špatný pravidlo, ale je potřeba si uvědomit, že na Spartě bylo mužstvo s takovýma hráčema, u kterých takovýhle pravidla nastavovat úplně nešlo. Jo. To se dá u nějakého mladého mužstva nebo v juniorech. A samozřejmě, jestliže máte v mužstvu Martina Ručinskýho a Davida Výborného a Michala Broše, tak to asi není úplně ideální nastavovat takhle striktní pravidla. No, to, že to úplně nejde, se ukázalo za chvilku. Byl takhle jeden den, bylo tak, já nevím, půl hodiny do tréninku a Pavel Hynek přišel do první místnosti na Spartě, kde je gauč s televizí. Tam samozřejmě seděl Martin Ručinský, puštěná televize, u toho si čet noviny a napochodoval tam ten Pavel Hynek. Hned samozřejmě nasraný výraz. Ručovi ty noviny na straně vytrhnul z ruky, k tomu vypnul televizi, neřekl ani slovo, jenom se na Ruču tak jako podíval, jako to si snad děláš prdel. A šel dál, jo? Šel směrem do šatny. A na Spartě, když se jde tady z té místnosti, tak se jde podél záchodu a pak se jde do hlavní šatny. A on procházel podél těch záchodů směrem do šatny a jak šel kolem, tak ze záchodu si to akorát štrádoval Brožák, Michal Brož. Akorát vysranej, mokrý ruce, protože tam permanentně nebyly ručníky u umyvadel, v podpáží zmáčknutý deník Sport. Ten Hynek se mohl normálně zbláznit, jo. To je dost vtipná ukázka toho, že to prostě tam na té Spartě nemohlo fungovat, no. Slušně vyhrocená situace. Ne? A co říkáš na nový trenéry Sparty? Hele, já si myslím, že Miloš Hořava je dobrá volba, no. Já jsem ho zažil právě na Spartě a moc lepších trenérů jsem nepoznal. Ne vždycky to bude pro hráče hezký, to, co jim řekne, ale můžou si být jistý jednou věcí a to je tím, že s nima nebude hrát žádný mentální hry. Budou přesně vědět, na čem jsou. Co mi přijde zajímavý, je, že si k sobě vybral Pepu Jandače. Protože hodně jiných trenérů si k sobě bere spíš neznámýho asistenta, který ho stejně k ničemu ve výsledku nepustí a dělá jim jen podržtašku. U Miloše Hořavy mě se to strašně líbí. Je jasně vidět, že on chce vedle sebe kvalitního a zkušeného trenéra s názorem. A myslím, že čas nám ukáže, jestli to může fungovat na Spartě. Já bych se ještě v rychlosti odskočil za moře. Celý minulý týden jsem se strašným zájmem sledoval sociální sítě Colorado. Oni měli takový český týden. Nejdřív krásná několikadenní prezentace povolání Martina Kauta z Farmy, následně jeho první start v NHL. Podpis nový dvouletý smlouvy pro Pavla Francouze a zrovna ve chvíli, kdy byl vyhlášený nejlepším hráčem týdne NHL. A celý to vyvrcholilo prvním gólem Martina Kauta, něco neskutečného. I ten příspěvek, že jsou v Colorado rádi, že pardubického odchovance mají. Hele, a samotná gólová radost. Moderátoři ve studiu doslova umírali. Nazvali to jednou z nejnebezpečnějších oslav vůbec. Ta situace, jo, představ si. Kaut se sjíždí s Konfrem, aby se objali a přitom Kaut svojí pravou rukavicí nechtěně nokautuje Zadorova, který se k ním sjíždí zprava. A Konfr zase holí flákne Girarda do helmy, který přijíždí zleva. No, prostě co moment to téma. Jako fakt krásný vidět, jak v NHL pracujou se sociálníma sítěma a věřím, že hodně mužstev u nás se z toho může inspirovat. No. No nic, to bude pro dnešek asi všechno. Kubo, nechceš ještě něco říct? Mně napadá jenom jedna věc, my to samozřejmě spolu pořád řešíme a to je ideální dílka našeho podcastu. Máme pocit, že je spíš poptávka po tom, aby ten podcast byl kratší. Možná dneska tím, že ten rozhovor s Mírou Formanem byl hodně krátký, tak ta epizoda bude kratší. Já jsem každopádně zvyklý poslouchat trochu delší podcasty, takže budeme se to snažit držet někde mezi 45 minutama a hodinou.
uvidíme, budeme samozřejmě neustále zjišťovat, co si posluchači přejou. Mně k tomu přišla taková zajímavá zpráva. Je to jeden z našich posluchačů, Jirka Beneš, napsal nám na Twitteru a psal, že by klidně ten podcast mohl být i delší. Mimochodem můžete ho najít pod přezdívkou Raulík 81, opravdu vtipný profil, trochu takový hejter, ale mně se to líbí. Každopádně, on mi píše, že by to klidně sneslo i delší, já mu odpovídám, že cítíme spíš poptávku po tom, že lidi chtějí kratší, a on píše, jo, všechno dneska musí být krátký, lidi nechtějí poslouchat, nechtějí číst, nechtějí nic. Ideální mít všechno krátký, kromě 18-minutových přestávek v extralize. To je mezi náma fakt děsná píčovina. jako 15 minut šlo vydržet, člověk tak nějak 5 minut čuměl, potom šel na hajzel a přišel, když jste chodili na led, ale teď to je fakt onanie. Já jako, když jsem to četl, tak jsem se chlámal normálně na hlas. A pak to doplňuje. Ale je to pravda, v té extralize to nějak chápu, tam jde o ty reklamy, ale byl jsem na Slávii a tam to snad praktikou taky, a to je zlo v té lednici. fakt dobrý účest, sledujte ho určitě, nebudete toho litovat. No krásný, a tím bychom to mohli zakončit, Kubo, co? Díky za pozornost, sledujte nás na sociálních sítích, na Instagramu, Twitteru a Facebooku, tam nás najdete jednoduše, když zadáte Bomby k tyči. Hezký víkend a za týden ve čtvrtek jsme zpátky. Naschle. Naschledanou.